Na takovou malou rozcvičku začneme soubojem otázek, kde si právě to svoje bůh budete moc hodně prosadit. Jde o to, že dva hráči se spolu budou bavit pouze v otázkách. A jakmile jeden neřekne otázku, je to vaše chvíle, vy ho vybučíte ven. Pokud dlouho váhá a neřekne otázku, je to vaše chvíle a vybučíte ho ven. A pokud to jakkoliv jinak zkazí, je to vaše chvíle, vy ho opět vybučíte ven. Takže já bych poprosil dva hráče, co se připraví na souboj otázek. A vás poprosím mezi tím o nějaké prostředí, kde může padat hodně otázek. Garáž. Garáž, první prostředí, garáž. To je vaše auto? Myslíte vevnitř? Váš je jenom vnitřek? Není tam, kde je auto moje? Není to otázka? Přijám Martina a měníme prostředí, takže nové prostředí. Úřad práce. Máte pro mě práci. Myslíte? Jste stali snad zlo, ne? Máte aspoň maturitu. A myslíte tady ten papír? To jste si napsal rukou, ne? Myslíte si, že nevím sám. Tohle je váš podpis? Ty tři křížky? To se nezmí. Byli vaše rodiče sourozenci? Lukáš nám tam vystává na hůzu. A poslední prostředí. Tramvaj. Tramvaj. A poprosím o poslední prostředí pro tyto dva. Lékárna. Nevíte, co by pomohlo na tohleto? Máte na to recept? Co je